Nazdar lidi, tak jsem zase tady, se mnou je tady Jirka. A zdar? Michal s náma dneska bohužel natáčet nejde a pro začátek jsme se rozhodli, že si dáme takový malý kolo derby. Ale nejdřív skočíme odsaď. A já tě zabiju! Hop! Jo, schodil jsem tě. A já jdu šípku do vody. Já jsem hodil placák. Dobře ti tak. Pojď lomeno grove. Grove. Pojď, vemem si tuhle tu káru. Jedem. Derby se budou odehrávat tady v té aréně, oba si vezmeme to samé auto. Ale někdo tady je. Zabo. Jsem ho přejel, je pod autem. Jde po nás. Au. Bolí. Hajzo. Shit. Čtvrt života. A množí. Mám ho skoro. Ty vole, parkour mod. Chcípak, rychle, do derby, rychle. Než nás chytí. Jsem tady. Tak čekej, já... Jsem tam. Jsou tady auta? Jo, ne, je tady jedno. Tak mi řekni, jak se to auto jmenuje a... Blue Drink Banger. Jo, počkat, jo, ten bude asi tady. Tak, pravidla jsou normální, nesmí se opravovat auto. Střílet. Střílet se může až potom, když bude mít někdo auto rozbitý. Tak, a nitro se dávat může. Jirko, jsi připravený? Ne. To se dalo čekat. Počkej, zaroluju tam terminálu. Můžem? Ano. Jo. Tak můžeme 3, začít. 3, 2, 1, teď. Adiós, amigo. Bojí se, vidíte, já jsem přesně čekal. Tomuhle se říká vyložená sravárna. Tomuhle se říká podpásovka. Já ti napadnu. Tomuhle se říká pirueta, ty kreténe. Fakt? Kolik pak máš? 959. Do prdele. 881. Naraž si do toho. Takový blbec nejsem. No prdele. Ne. To se strašně smyká. To shit. Upad ti nárazník. Jestli tohle video bude mít kapku nižší kvalitu, tak za to nemůžu já. Jirko, nebo já nejsem lamer jako někdo? Jo. A vidíš. Co? Kolik pak máš? 38 s nárazem, že jo, do zdi. Já 922. Jo! Co pak? Pojď! Jo! Shit, já jsem mám taky. Kolik máš? Já? 790. 794. 754. 782. Oh shit, 755. Jsem dost. A teď to dostal tak ještě víc. A kolik máš teď? Teď 711.
To jsem pos. Kolik luk máš? 721. Kolik ty? 655. 680. 662. Ty vole. Jo. Ne. Zůstaň. Ach jo. No teď jsem. Tomu se nedá vyhnout. 622. 598. Jak ty to vždycky obrátíš, ty bído? 5. Tomu se říká souhra. A nebo spíš výhra. Tak Jirko už to převráť, ať můžeme jít domů. Teď se mi to už nestane. Jo. Kráso. No. Já jsem udělal salto za. Taky. To by už si z toho čoudí, jo. Jo. Já mám 562. Možná ti taky z toho čoudí. 509. Kolik? 509. To se máš. 468. 403. Oh. To už to můžu rovnou zahodit. Nesmíš, dokud ti to nebouchne. Hajzle. Naštěstí by to nic neubralo. To si děláš prdele. Hajzle. Když neplatí spravedlivá hra, začneme podvádět. Zmrde. Ne! Jo, jedna zabila. Jirko, rychle, ať tě to nezabije. Ty kráva! Hov. Počkej, já nemám životy a ty jo, to je podvod. Máš? Nemám. Tak si dej. Já jsem neměl životy a ty si je nedávej, jo, laskavě. Ale další auta jdem pro ně. Ne, Ne. ty sraby. Mluvám se lidi. Ty s slipkou, jo. Ty taky. A zákeřně. Tak jeden bez... Oh shit. Smrde. Ne, za auto. Mám tě na ráně, ty hajzle. Smrde. Mně nejde, já mám 4 života. No. Tak, a teď jdu do tebe. Ty srabe. Já ti ujedu. To se nesmí. Teď ne. O, ty srabe. Já ti dám srabe. Nepodvádí a vystupni z vozidla. Ne, ty mě přejedeš. No to jo. Ne, já si taky vystoupím. Hop. Vidíš, já jsem vystoupil. Hajzle. Ale auto. Beru dom. Smůla. Ty srabe. To nesmíš. Kapeť, já mám skoro nemám žád... Ty vole, ono to bouchne.
Má to cenu? Zmrde. Hajzle. Kolik jsi bylo? Mně skoro celý život. No nic, tak tohle byly naše derby. Já si myslím, že byly docela povedený. Až na ty Jirkovy překlepy. Jaký překlepy? To auto, ty parchance. To nebylo žádný auto. Ne, to bylo kolo. Jo, byla motorka. Ty jsi tady lítal s vrtulníkem. Prosím tě. Počkej, to mě nenapadlo, jdem tam znovu. Jo, dáme se si jí s perou, ne? No, protože to vyhraješ ty, protože ty s tím umíš jak hajzl. Se si s perou už ne? Derby? Já bych spíš šel zkusit ten deathmatch. To je lomeno Carmenu. Aha, ono to tady nejde, máme smůlu, kamaráde. A biju tě. A jak tady vidíte, jak si Jirka pomohl, že je podvodníček. Já ti dám podvodník. No, mě teď tady zatkne fízlo, tak ti děkuju. Chcípa, zabil jsem ho. Jo. Lomeno vybav. Ty vole, pomoc. Já nevím, jaký mám ID, 13. Lomeno vybav. 13. Tak. A já zdrhám ty hajzle. Počkej, zůstaň tam. Lomeno grove. Pomoc! Kde seš? Smrdí. Životy. Nemůžu. Lomeno ostrov. Jo. Zmrde. Pojď sem. Tu on je tamhle nahoře. A ty myslíš, že na to nemůžu, jo? A v té aréně se dá ještě dělat spoustu zábavných věcí, pak je tam i aréna pro takový vrtulníčky, jenže my tomu říkáme bojiště, protože tam taky nelítáme s vrtulníčkama, ale děláme tam co, Jirko? Deathmatch. Jo. No, Jirko, pojď lomeno Chiliant. Ne. Myslím, že Já tady zabijím jednoho kreténa, který zabil. Myslím, že bychom divákům mohli předvíst boj se Sanchezkou a takový náš rybníček. Fuj, co to mám? Fuj, já jsem se lek. Au. Debile. Já ti dám debile. Carmenu. Ty jsi debil, pápa. Ježíku. Jo. Kde? Jo. To bude bolet. Čtyřka. Uj. Tohle bylo chlup. Jirka už na mě asi čeká někde zmlácenej dole. No nevadí. Tak prosím, Jiříku. Zmrde si mě natáhneš zase tamhle do té zátoky, jo? Kamarád. Píče. Tak. Já tě prostě... Já tě... Nesoustředěný Jirka. Ne! To je hrozný tady. Je co? Au. No, teď Jo, shit, já to převrátím. já to koukám, ty vybočuješ. Nevadí. Já budu u zátoky a tam si dáme malinkou kvitku. Ale dáš mi první vybav. No jo. Ty vole, 4kolka v cestě. Ty vole, hoří mi koudel u prdele. Ale já, tam je jeden blbě. Ty vole, jsi zjistil brzo. Ne! Au! To shit. Ne! Já to málem spadnu taky. No nic, tak trochu překlep.
Tohle se mi ještě nikdy nestalo. Tak udělej střih, ne, nespatrný. Ne, dobrý, v pohodě. Jel s autem. Jo, teďka tam je zase Jiřík. A nevadí, lomeno Carmenu. Čekej na mě, jestli se vydrápu. A Ují. to bych chtěl, viď? Ladělí, ladela. Shit, už zase. Tak pojď, si mrdě. Ty vole, hoří mi koudel u prdele. Co to? Kláda. Kláda. Jo, projela ti. No, přesně, přesně. Prase. Počkej. První tam budu já. Nebudu. Ne. Ty vole, potok. Ne! Pryč. Dej vybav mi. Tak jo, ale čekej, stůj. Lomeno vybav 3. A pojď. Počkej, no pojď. Ole, kunda. Nechytí, kurva. Ne, neutop tu krondu, ty. Jau, no tomu se říká. Ne! Oh shit, ty zmře. Ty hajzle, to je srvácký. Nech mě. To neplá. Podvodníků, příště ti žádný zbraně dávat nebudu. Já si dám sám. No, fakt. No, chytráku. Ne. Tě zabiju! Zabiju tě! Ty jsi ale strašnej sráp, nech toho. Ale jedle. Paťo? Měj se! To mám dělat já, Jiřine. Jsi fakt čurák. To máš za to! Za co? Za všechno! Za to, že jsi debil? Ale teďka pěkně se zdola sejmu, hajzle. Nesmíš. Na to nemáš koule. Myslíš? Se plave. Chcípni. Bojím se. Rychle, na strom. Strom ti nepomůže, srabe. Já to ti totiž zdrhám. Hop! Kdybyste neviděli, tak co to je, tak tohle měla být taková multifunkční hračička. Smrde, tam ne. Jak dole? Tak se měj. Papa. Tohle video můžeš. Vidíte, tady vidíte, jak srap ujíždí. A když jsem tam měl jít za něj já, no nic, tak necháme sraba ujíždět a ujedeme mu. Jiříku. Počkej, zůstaň na stromě, please. Ne. Rabe. No. Mrde tobě. Zmrda. Když tamhle tudy zase, jo. Hop. Ty stromy prostě.
teďka ne. Au! To bylo chlup. Ne. Uj. Spadni, nech mě! Spadni tam, utop se. Zabij se. To mě nech. Vypadá to se mnou ledě! Dobrý. No. Wow. Smrt. Když škodí zase. Neřeknu. Co to? GTAčko je tak nereálný. Proto je to taky neuvěřitelně dobrý. Au. Au. Co to? Au. Jo. Jo. Neportuj se. Portnul se, vyhrál jsem. Nevyhrál, já jsem na farmě. Tak pojď. Ne, viděl jsem, jak se sportnul na most. Ne, já už jsem teďka na farmě. To pojď zkusit. Carmenu, Bikes, jedničko. Ty seš speedrabák, že mě necháváš pod autem. A jak tě mám asi zabít podle tebe? Pod autem, prostě seš strabák, no. No, ty sám říkáš, že mám i... Nevadí. No tak jo, no, tak jsem se Ale odpočil. já jdu po boku, ují. Životy, sakra. Och jo. Au. No. Nesnáším stromy. Nestáš Mírku? Snáším stromy, no, a hrboly v GTAčku. Je to největší zlo. No, teď to říkám. No, jsi tady. Tady to neznám. Hele, čopr, toho už jsem dlouho neviděl. Ah! Jo. Zmrdě. Oni, tak Jirka by mě teda neoficiálně měl chycenýho, když jsem se odportoval, no. Na to jsem nemyslel. Tak Jirko, nezačneme už nějakou jinou činnost? Deathmatch. Mohli bychom to zkusit. A co třeba tady? No. Ne? Ty vole. Že by si každý vyskočil na nějaký barák a tam teď. To je věc. Tak nechceš tady? Ne, co třeba deathmatch na lodi v Sanfieru. No, to by mohlo jít. Tak pojď lomeno SF. Most. Lomeno most. Lomeno most. Počkej na mě. Uí. On to tam nestihne. Jsi do prdele, já tě nevidím. Škoda, stih to tam. Tak ty přistaň tamhle na tom konci, jo? A já tady na tom. Leď, A to děje lehko řekne. leď úplně tam daleko. Jak to krouží. No jo, no. Uí, hop. Tak, mám připravený zbraně, Já teprve přistávám pomalu. tak řekni, až budeš přistátej.
Jo, přestátej. No, až budeš přestátej. Já ti dám přestátejho. Hop, Ne, no. ty zmrdě, kam lezeš? Kam bych les? Já jsem se tady malinko zasek, no tak jdu sem. Tak. No, můžem. Hop! Au. A můžeš vylít na ty boxy velký. Nepovidej. Nejsem tu poprvý. Ty jsi úplně nahoře. Já se úplně nahoru asi nedostanu. Já nejsem úplně nahoře. No vlastně, jako. Tak to obejdi, já nejsem na tý, co si myslíš, já jsem o kousek dál. Jsi tamhle. Hej, po mě tady někdo šije s U tím. mě taky. Ty vole, tady totiž někdo ztroskotal s hydrou. A nade mnou to tady bouchalo. Uf. No já hořím. Skoro. Jo. Skoro. Ah! Ne! Zdrhej do lodního prostoru. Je to ubírá životy, nevím proč. On je v lodním prostoru, hajzl. Chcípni. Ne! Jirko, přiznávám, teďka jsi vyhrál, teďka s ním vyklep, no. Ale nezabiješ mě, ty ilumináte jeden. Au, au, Ne, já si to taky doberu. jo. Ty krásu, dáme ještě jednou? Jo? Tak tohle bude náš poslední deathmatch, za chvilku to asi ukončíme a jestli chcete, tak může být hnedka potom další video. Ale nevím. Jirko, letěš úplně nahoru, nebo... Mám tam teďka letět já? Jirko, a dáme si takovou zásadu, jo? Nebudem se k sobě moc přibližovat, jo? No co teda hopnu, kamaráde. Jako spíš takový dálkový a snajperky se nepoužívají, jo? Ty vole. A nebo No, jo? já jsem na konci. Můžem? Nebo chceš používat snajperku? Můžem? Chceš používat snajperku nebo ne? Radši ne. Můžem? Jo, Tak jedem. ale žádný jetpack. Já se jenom teďka vyletím nahoru. Tak to můžu taky. Ne, ale já jsem tam byl zablokovaný, tam se z mý strany nedostaneš k těm bednám. Ty hajzle, kam až to letíš? Ty podvodníku! Ne, já se spadnu. Ha, teď tě zabiju. Kde seš? Mrde. Já ti skočím na loď. Neskočíš. Teď už tu pladne. Pojď, Jirko. Já nevyletím, že jo? Já musím jetpackem No, jedině. teď jo. Mrde, ty tam někde číháš a už ty vidím až do žaludku. No. Kde jo? Ne, kde je? He. Hehe. Jo, a ještě jsem chtěl říct, náš limit bude taková půl hoďka, někdy 3/4 hoďky. Podle toho, v jakým budem ději, anebo podle toho, jak budu Jirku zabíjet. Ne, spíš podle toho, jak bude mít čas. No, taky. Ape! Ty hajzle. Pomoc, já jsem v pasti.
Jo, já jsem spadnul. No nic, tak pro tohle bychom ukončíme video mojí smrtí. Já doufám, že se vám to aspoň z poloviny líbilo, jestli jo, tak dejte like a můžete i ten odběr. My se tady s vámi s Jirkou loučíme. Čau. Čau. Nazdar lidi, tak jsem zase tady, se mnou je tady Jirka. A zdar. Michal s náma dneska bohužel natáčet nejde a pro začátek jsme se rozhodli, že si dáme takový malý kolo derby. Ale nejdřív skočíme odsaď. A já tě zabiju! Hop! Jo, schodil jsem tě. A já jdu šípku do vody. Já jsem hodil placák. Dobře ti tak. Pojď lomeno grove. Grove. Pojď, vemem si tuhle tu káru. Jedem. Derby se budou odehrávat tady v té aréně, oba si vezmeme to samé auto. Ale někdo tady je. Zabo. Jsem ho přejel, je pod autem. Jde po nás. Au. Bolí. Hajzo. Shit. Čtvrt života. A množí. Mám ho skoro. Ty vole, parkour mod. Chcípak, rychle, do derby, rychle. Než nás chytí. Jsem tady. Tak čekej, já... Jsem tam. Jsou tady auta? Jo, ne, je tady jedno. Tak mi řekni, jak se to auto jmenuje a... Blue Drink Banger. Jo, počkat, jo, ten bude asi tady. Tak, pravidla jsou normální, nesmí se opravovat auto. Střílet. Střílet se může až potom, když bude mít někdo auto rozbitý. Tak, a nitro se dávat může. Jirko, jsi připravený? Ne. To se dalo čekat. Počkej, zaroluju tam terminálu. Můžem? Ano. Jo. Tak můžeme 3, začít. 3, 2, 1, teď. Adiós, amigo. Bojí se, vidíte, já jsem přesně čekal. Tomuhle se říká vyložená sravárna. Tomuhle se říká podpásovka. Já ti napadnu. Tomuhle se říká pirueta, ty kreténe. Fakt? Kolik pak máš? 959. Do prdele. 881. Zadaš si do toho. Takový blbec nejsem. No prdele. Ne. To se strašně smyká. To shit. Upad ti nárazník. Jestli tohle video bude mít kapku nižší kvalitu, tak za to nemůžu já. Jirko, nebo já nejsem lamer jako někdo? Jo. A vidíš. Co? Kolik pak máš? 38 s nárazem, že jo, do zdi. Já 922. Jo! Co pak? Pojď! Jo! Shit, já jsem mám taky. Kolik máš? Já? 790. 794. 754. 782. Oh shit, 755.
jsem dost. A teď to dostal tak ještě víc. A kolik máš teď? Teď 711. To jsem pos. Kolik luk máš? 721. Kolik ty? 655. 680. 662. Ty vole. Jo! Ne! Zůstaň! Ach jo. A teď jsem... Tomu se nedá vyhnout. 622. 598. Jak ty to vždycky obrátíš, ty bído? 5... Tomu se říká souhra. A nebo spíš výhra. Tak Jirko už to převráť, ať můžeme jít domů. Teď se mi to už nestane. Jo! Kráso. No. Já jsem udělal salto za... Já taky. To by už si z toho čoudí, jo. Jo. Já mám 562. Už se ti taky z toho čoudí. 509. Kolik? 509. To se máš. 468. 403. Oh. To už to můžu rovnou zahodit. Nesmíš, dokud to nebouchne. Hajzle. Naštěstí by to nic neubralo. To si děláš prdele. Hajzle. Když neplatí spravedlivá hra, začneme podvádět. Zmrde. Ne! Jo, na zemi. Jirko, rychle, ať tě to nezabije. Ty kráva! Hov. Počkej, já nemám životy a ty jo, to je podvod. Máš? Nemám. Tak si dej. Já jsem neměl životy a ty si je nedávej, jo, laskavě. Ne. Ale další auta, jdem pro ně. Ne. Ne. Ty sraby. Mluvám se lidi. Ty s slipkou, jo. Ty taky. A zákeřně. Tak jeden bez... Oh shit. Mrde. Ne, za auto. Mám tě na ráně, ty hajzle. Mrde. Mně nejde, já mám 4 života. No. Tak, a teď jdu do tebe. Ty srabe. Já ti ujedu. To se nesmí. Teď ne. O, ty srabe. Já ti dám srabe. Nepodvádí a vystupni z vozidla. Ne, ty mě přejedeš. No to jo. Ne, já si taky vystoupím.
Hop! Vidíš, já jsem vystoupil. Hajzle! Ale auto! Beru dom! Smůla! Ty srabe! To nesmíš. Kapeť, já mám skoro nemám žád... Ty vole, ono to bouchne. Má to cenu? Zmrde. Hajzle. Kolik jsi bylo? Mně skoro celý život. No nic, tak tohle byly naše derby. Já si myslím, že byly docela povedený. Až na ty Jirkovy překlepy. Jaký překlepy? To auto, ty parchance. To nebylo žádný auto. Ne, to bylo kolo. Jo, byla motorka. Ty jsi tady lítal s vrtulníkem. Prosím tě. Počkej, to mě nenapadlo, jdem tam znovu. Jo, dáme se si jí s perou, ne? No, protože to vyhraješ ty, protože ty s tím umíš jak hajzl. Se si s perou už ne? Derby? Já bych spíš šel zkusit ten deathmatch. To je lomeno Carmenu. Aha, ono to tady nejde, máme smůlu, kamaráde. A biju tě! A tady vidíte, jak si Jirka pomohl, že je podvodníček. Já ti dám podvodník. No, mě teď tady zatkne fízlo, tak ti děkuju. Chcípa, zabil jsem ho. Jo. Lomeno, vybav. Ty vole, pomoc. Já nevím, jaký vám jde, 13. Lomeno, vybav. 13. Tak. A já zdrhám ty hajzle. Počkej, zůstaň tam. Lomeno, grove. Pomoc! Kde seš? Smrdí! Životy. Nemůžu. Lomeno, ostrov. Jo. Zmrde! Pojď sem. Tu on je tamhle nahoře. A ty myslíš, že na to nemůžu, jo? A v té aréně se dá ještě dělat spoustu zábavných věcí, pak je tam i aréna pro takový vrtulníčky, jenže my tomu říkáme bojiště, protože tam taky nelítáme s vrtulníčkama, ale děláme tam co, Jirko? Deathmatch. Jo. No, Jirko, pojď lomeno Chiliant. Ne. Myslím, že Já tady zabijím jednoho kreténa, který zabil. myslím, že bychom divákům mohli předvíst boj se Sanchezkou a takový náš rybníček. Fuj, co to mám? Fuj, já jsem se lek. Au. Debile. Já ti dám debile. Carmenu. Ty jsi debil, pápa. Ježíku. Jo. Ne. Jo. To bude bolet. 4. Uj. Tohle bylo chlup. Jirka už na mě asi čeká někde zmlácenej dole. To nevadí. Tak prosím, Jiříku. Zmrde si mě natáhneš zase tamhle do té zátoky, jo? Kamarád. Píče. Tak. A tě prostě... Nesoustředěný Jirka. Ne! Ví tady. Je co? Au.
No, teď Jo, shit, já to převrátím. to koukám, ty vybočuješ. Nevadí. Já budu u zátoky a tam si dáme malinkou pizzu. Ale dáš mi první vybav. No jo. Ty vole, 4kolka v cestě. Ty vole, hoří mi koudel u prdele. Ale A já, když- tam je jeden blbě. Ty vole, jsi zjistil brzo. Ne! Oh. To shit. Ne! Já to málem spadnu taky. No nic, tak trochu překlep. Tohle se mi ještě nikdy nestalo. Tak udělej střih, ne, nespatrný. Ne, dobrý, v pohodě. Jel s autem. Jo, teďka tam je zase Jiřík. No nevadí, lomeno Carmenu. Čekej na mě, jestli se vydrápu. Ují. To bych chtěl, viď? Ladělí, ladela. Shit, už zase. Tak pojď, musím mrdě. Ty vole, hoří mi koudel u prdele. Co to? Kláda. Kláda. Jo, projela ti? No, přesně, přesně. Prase. Počkej. První tam budu já. Ne. Ty vole, potok. Ne! Pryč. Dej vybav mi. Tak jo, ale čekej, stůj. Lomeno vybav 3. A pojď. Počkej, no pojď. Ola, kunda. Nechytí, kurva. Ne, neutop tu krondu, ty. Jau, no tomu se říká. Ne! Oh shit, ty zmře. Ty hajsle, to je srvácký. Nech mě. To neplá. Podvodníků, příště ti žádný zbraně dávat nebudu. Já si dám sám. No, fakt. No, chytráku. Ne. Tě zabiju! Zabiju tě! Ty jsi ale strašnej sráp, nech toho. Ale jedle. Paťo? Měj se! To mám dělat já, Jiřine. Jsi fakt čurák. To máš za to! Za co? A za všechno. Za to, že jsi debil? Ale teďka pěkně se zdola sejmu, hajzle. Nesmíš. Na to nemáš koule. Myslíš? Se plave. Chcípni. Bojíš se? Rychle, na strom. Strom ti nepomůže, srabe. Já to ti totiž zdrhám. Hop! Kdybyste neviděli, tak co to je, tak tohle měla být taková multifunkční hračička. Musím mrdé, tam ne... Jak dole? Tak se měj. Papa. Tohle video můžeš... Vidíte, tady vidíte, jak srap jíždí. A když jsem tam měl jít za něm já... No nic,
Tak necháme Straba ujíždět a ujedeme mu. Jiříku. Počkej, zůstaň na stromě, please. Ne. Strabe. No. Mrde tobě. Zmrda. Když tamhle tudy zase, jo. Up. Ty stromy prostě. Ne, Seka, ne. Au. To bylo chlup. Ne, ne, ne. Ne. Uj. Spadni, nech mě. Spadni tam, utop se. Zabij se. To mě nech. Vypadá to se mnou ledě! No. Wow. Smrt. Když kudy zase? Neřeknu. Co to? GTAčko je tak nereálný. Proto je to taky neuvěřitelně dobrý. Au. Au. Co to? Au. O, jo, jo. Neportuj se. Portnul se, vyhrál jsem. Nevyhrál, já jsem na farmě. Tak pojď. Ne, viděl jsem, jak se sportnul na most. Ne, já už jsem teďka na farmě. To pojď zkusit. Carmenu, Bikes, jedničko. Ty seš speedrabák, že mě necháváš pod autem. A jak tě mám asi zabít podle tebe? Pod autem, prostě seš strabák, no. No, ty sám říkáš, že mám i... Nevadí. No tak jo, no, tak jsem se Ale odporil. já jdu po boku, ují. Životy, sakra. Och jo. Au. No. Nesnáším stromy. Nestáš Mírku? Snáším stromy, no, a hrboly v GTAčku. Je to největší zlo. No, teď to říkám. No, jsi tady. Tady to neznám. Hele, čopr, toho už jsem dlouho neviděl. Jo. Zmrdě. O nic, tak Jirka by mě teda neoficiálně měl chycenýho, když jsem se odportoval, no. Na to jsem nemyslel. Tak Jirko, nezačneme už nějakou jinou činnost? Deathmatch. Mohli bychom to zkusit. A co třeba tady? No. Ne? Ty vole. Že by si každý vyskočil na nějaký barák a tam teď. To je věc. Tak nechceš tady? Ne, co třeba deathmatch na lodi v Sanfieru. No, to by mohlo jít. Tak pojď lomeno SF. Most. Lomeno most. Lomeno most. Počkej na mě. Ují.
nestihne. Jsi do prdele, já tě nevidím. Škoda, stih to tam. Tak ty přistaň tamhle na tom konci, jo? A já tady na tom. A to dělá chodek, ne. Leď úplně tam daleko. Jak tam krouží. No jo, no. Uííí, hop. Tak, mám připravený zbraně. Já teprve přistávám pomalu. Tak řekni, až budeš přistátej. Jo, přistátej. No, až budeš přestátej. Já ti dám přistátýho. Hop, Ne, no. ty zmrdě, kam lezeš? Kam bych les? Já jsem se tady malinko zasek, no tak jdu sem. Tak. No můžem. Hop! Au! A můžeš vylít na ty boxy velký. Nepovidej. Nejsem tu poprvý. Ty jsi úplně nahoře. Já se úplně nahoru asi nedostanu. Já nejsem úplně nahoře. No vlastně, jako. Tak to obejdi, já nejsem na tý, co si myslíš, já jsem o kousek dál. Jsi tamhle. Hej, po mě tady někdo šije s U tím. mě taky. Ty vole, tady totiž někdo ztroskotal s hydrou. A nade mnou to tady bouchalo. Uf. No já hořím. Skoro. Jo. Skoro. Ah! Ne! Zdrhej do lodního prostoru. Je to ubírá životy, nevím proč. On je v lodním prostoru, hajzl. Chcípky. Ne! Jirko, přiznávám, teďka jsi vyhrál, teďka jsi mě vyklep, no. Ale nezabiješ mě, ty ilumináte jeden. Au, au, Ne, já si to taky doberu. jo. Ty krásu, dáme ještě jednou? Jo? Tak tohle bude náš poslední deathmatch, za chvilku to asi ukončíme a jestli chcete, tak může být hnedka potom další video. Ale nevím. Jirko, letěš úplně nahoru, nebo... Mám tam teďka letět já? Jirko, a dáme si takovou zásadu, jo? Nebudem se k sobě moc přibližovat, jo? No co teda hopnu, kamaráde. Jako spíš takový dálkový a snajperky se nepoužívají, jo? Ty vole. A nebo jo? Já jsem na konci. Můžem? Nebo chceš používat snajperku? Můžem? Chceš používat snajperku nebo ne? Radši ne. Můžem? Jo, Tak jedem. ale žádný jetpack. Já se jenom teďka vyletím nahoru. Tak to můžu taky. Ne, ale já jsem tam byl zablokovaný, tam se z mý strany nedostaneš k těm bednám. Ty hajzle, kam až to letíš? Ty podvodníku! Ne, já se spadnu. Ha, teď tě zabiju. Kde seš? Mrde. Já ti skočím na loď. Neskočíš. Teď už tu plavne. Pojď, Jirko. Já nevyletím, že jo? Já musím jetpackem No, jedině. teď jo. Mrde, ty tam někde číháš a už ty vidím až do žaludku. No. Kde jo? Ne, kde je? He. Hehe.
Jo, a ještě jsem chtěl říct, náš limit bude taková půl hoďka, někdy 3/4 hoďky. Podle toho, v jakým budem ději, anebo podle toho, jak budu Jirku zabíjet. Ne, spíš podle toho, jak bude mít čas. No, taky. Ape! Ty hajzle. Pomoc, já jsem v pasti. Ale já jsem spadnul. No nic, tak pro tohle bychom ukončíme video mojí smrtí. Já doufám, že se vám to aspoň z poloviny líbilo, jestli jo, tak dejte like a můžete i ten odběr. My se tady s vámi s Jirkou loučíme. Čau. Čau.